Michale, máte za sebou třetí finále, bohužel pro vás série už skončila, ale dneska jste předvedli nejlepší výkon z celé série, souhlasí s tím? Určitě, dneska jsme si myslím, že byli lepší než Chrudim. Měli jsme vyhrát, vedli jsme 3-1 a to prostě musíme udržet, ale bohužel Chrudim má kvalitu a my jsme se, když to můžu říct, prostě posrali pak a sami jsme si dali ty góly, sami si ty je přivezeme a v té zastavu 3-3 nemůžeme udělat takovouhle chybu, to prostě nejde. Ve chvíli, kdy Chrudim se vrátilo vedení na stav 4-3, věřil jsi ještě, že to zvrátíte? Byli jste trošku zakřiknutý totiž v těch chvílích. Byli, ale já jsem věřil, že to tam procpeme a myslím si, že kdyby možná tam byl, já bych tam dal třeba Gie, protože doma bylo vidět, že když hrál na tom prostředku tu powerplay, tak jsme dali dva góly a tam bylo škoda, že kluci neviděli, protože já tam byl 3x, 4x volný, kdyby nestříleli do brány, ale na zadní tyč. Tak si myslím, že ten gól bychom tam dali nějak, jednou už to tam vlastně Míša dával, skoro to tam to, ale nevím, kdo to tam, myslím, že Filipe to tam vlastně z brány vykop. Takže škoda, ale asi za tu celou sérii musíme uznat, že Chrudim má obrovskou kvalitu a v tom, že jdou 2-1, 3-1 a oni to vyřeší a prostě dají gól. Ta cesta zpátky do Teplic bude smutná, protože jste prohráli, nebo veselá, protože máte stříbrný medaile z ligy? Tak určitě smutná, nikdo nechce prohrávat, my jsme konečně chtěli porazit a bohužel se nám to nepovedlo a musíme to zkusit příští rok. A budoucnost tvoje a budoucnost Baltic Flory a budoucnost tvoje a Baltic Flory? Tak moje budoucnost, já doufám, že když mi zdraví dovolí, tak chci hrát dál, myslím si, že jsem dneska ukázal, že na to mám. Bohužel trenér to neviděl a je to smutný, protože to, co předváděli některý, já to řeknu otevřeně, teď už můžu. Tak si myslím, že po dnešním výkonu se musí chytit za nos, že jsem nehrál a já chci hrát za Baltic Floru a doufám, že Michal, že budeme pokračovat a už jsem to říkal do naší televize vlastně. Myslím si, že by se měl změnit poměr, že by Češi měli mít navrch a být méně cizinců, jako to je tady, kvalitních a pak na to máme, aby jsme tu Chrudim porazili. Michale, děkuji za upřímnou zpověď a hodně štěstí a zdraví do dalších měsíců. Díky. Kubo, gratuluju k zisku mistrovského titulu. Máš spočítaný, kolikátý je tvůj? 7. A ten dnešní zápas, asi budeš souhlasit s tím, že ta finálová série, nebo v té finálové sérii byl ten dnešní zápas ten nejtěžší? Nejtěžší možná z pohledu skóre, že jsme utkání museli otáčet, ale myslím si, že nejvíc jsme se nadřeli při druhém utkání v Teplicích. Tam do nás bušili opravdu celý zápas. Nám vyšlo pár breaků. Cítili jsme nějakou tu branku a hrálo se nám lépe, ale dneska vlastně jsme prohrávali 3-1, bylo to dost nepříjemný, ale ukázali jsme, že jsme opravdu mentálně silný tým a utkání jsme otočili. Zeptám se tě, pro vás ve finále dnešním nastala nezvyklá situace, prohrávali jste. Rozhodilo vás to nějak, nebo vás to naopak motivovalo? Já si myslím, že určitě motivovalo, protože jsme si řekli, že se to může stát. O poločase bylo to 1-1, jsme říkali, můžeme dostat branku, budeme hrát powerplay a tak jsme podle toho hráli, to, co nám řekl trenér Daniel. Ten začátek druhého poločasu asi nebyl úplně ideální, prohrávali jste už o dva góly, ani to vás nerozhodilo? Nerozhodilo, věřili jsme v skillu našeho týmu, která se ukázala a nakonec jsme rádi, že slavíme. Michal Salák, kterýho jsem měl teďka před tebou na rozhovoru, říkal, že při vedení 3-1 se Teplice trošku podělali z toho vývoje. Viděli jste to taky tak, že Teplice jakoby se začaly bát a nebyly tak aktivní? Tak nebyly tak aktivní i z toho důvodu, že jsme začali hrát powerplay, Douglas to tam trefil úplně perfektně, potom už je to hodně o nervech, kdo je má pevnější a nakonec jsme měli my. Jak bude vypadat ta dnešní oslava? Myslím si, že dlouze a bouřlivě. A máte už nějaký náznaky, co bude novýho do nový sezóny a kdy začnete přípravu a podobně? Vůbec nic nevíme, řešili jsme pouze finále, zápas od zápasu, dnešním dnem vlastně skončila sezóna a myslím si, že to začne až v červenci. Dobře, děkuju a gratuluju. Já